Tísňová péče života 90 je moderní asistenční služba, která pomáhá osamělým a nemocným seniorům, aby mohli zůstat co nejdéle aktivní, samostatní a v bezpečí domova. Dobrý den, tady je Život 90 u telefonu Kovaříková, dispečink tísňové péče. Jak vám můžu pomoci? Vy jste zakopla, ležíte na zemi! Jan Lorman je zkušeným lodivodem života 90 už pěkných pár let. Řekněte mi, pane Lormane, co to tísňová péče je? Tísňová péče je hlídání či monitoring lidí, kteří jsou v ohrožení zdraví či životů. Proč se držím stacionární zařízení života 90? Tady toto zařízení má náš klient neboli uživatel v bytě. Většinou bývá v geometrickém středu bytu, aby bylo slyšet ze všech koutů. Uživatel zmačkne tísňové tlačítko, které má na ruce, a na základě toho tísňového tlačítka vlastně se spojí tady hlasovou komunikaci na dispečink, nám vyskočí karta toho aktuálního klienta, který tlačítko mačká, a může nahlásit, že to bylo omylem stisknuté tlačítko, nebo že to byl pád bez zranění, popřípadě nějaké prudké zhoršení zdravotního stavu, a na základě tady téhleté hlasové komunikace pošleme pomoc do bytu. A jak koronakrize zasáhla tísňovou péči? To byla velká zátěž, samozřejmě především pro seniory, kterým pomáháme, ale nemuseli to být jenom ti, kteří jsou klienti tísňové péče, protože vzrostl trojnásobně počet hovorů na krizové lince. A samozřejmě, že výhodou pro ty, kteří mají tísňovou péči, bylo to, že mohou kdykoliv, když mají prostě nějaké obavy, se s námi spojit. A na druhé straně, my, když jsme se dozvěděli, že něco není v pořádku, tak jsme mohli zasáhnout. V té době se podařilo kromě řešení náročné situace karantény vyřešit i jiné problémy u tří konkrétních seniorů. A to díky podpoře nadačního fondu Veolia. Jeden z klientů, který je nevědomý, ale stále chce zůstat ve svém domácím prostředí, snaží se být soběstačný, samozřejmě s dopomocí pečovatelské služby, různých dobrovolníků a tísňového tlačítka. Měl nefunkční toaletu, měl koupelnu plnou plísně, nechali jsme mu zrekonstruovat celý záchod a koupelnu. Výmalba, penetrace proti plísním a tak dále. Neměl tam třeba ani madla, nebo takové ty pomůcky, které běžně člověk už v nějakém věku by měl mít k dispozici pro případ třeba toho pádu, nebo že se mu zatočí hlava. Klientka, která žije sama, má nejenom omezení pohybu, ale současně má těžké astma, těžké alergie. Tak jsme vyhodnotili, že by jí velmi pomohla čistička vzduchu. Pomohla čistička vzduchu? Určitě, s klientkou jsme v neustálém kontaktu při pravidelném obvolávání v rámci tísňové péče a víme, že určitě se jí i lépe dýchá a je velmi spokojená. No a ten třetí případ? Je to opět klientka, která je nevědomá a žije sama, má omezenou pohyblivost. Na základě toho my jsme vyhodnotili, že vlastně má nekvalitní lůžko, takže jsme šli cestou zakoupení kvalitní postele, kvalitní matrace a zase držáky, madla do koupelny a na sociální zařízení. V průměru je seniorům, o kterých byla řeč, asi 88 let. Tísňová péče funguje 24 hodin denně, 7 dní v týdnu a po celé republice. Nejvíce klientů je v Praze a v každém z krajů máme minimálně jednoho až dva klienty. Poradíte si s tou službou sami, anebo přibíráte nějaké pomocníky? Potřebujete například finanční pomoc? Kde ji scháníte? Za 28 let jsme získali podporu kromě státu a veřejných institucí od celé řady dárců. Právě takový dárci, jako je nadační fond Veolie, nám umožní rozšířit tu službu a dát ji i těm, kteří by na ní těžko dosáhli. Jakmile prostě nám takovýto sponzor, partner pomůže, tak to samozřejmě urychlí ten proces, kdy dokážeme tomu starému člověku pomoct. Dobrý den, tady je Život 90, dispečink tísňové péče. Jak vám můžu pomoci?